Počkej, musíš ho přinést. Kde máš míček? Kde míček? Tady po tvé. On se ho hází sám. No to je šikula. Ty šikula. Ano. Tak pojď. Franky. No nem, pojď koukej. Šikovnej, Franky, hele. Sedni. Tak, dobro tu dáme za to. Franky, sedni a dávej pozor. Vyčekám. No ty jsi šikovnej pejsek, ano. To je šikovka. Tak, ještě hodíme. No, chceš mi ho dát? Pozor. Připravenej. Kde je? No, vidíš to. Vidíš to. Já už jsem do ruky jela. Dám mu dobrotu. Já jsem byl šikovnej. Ty máš míček, jo. No, kde je? Koukej na tetu. Pozor. Počkej, nesmím, že potom. Koukej, to tam má míček, hele. Franky, koukej, no. Míček. Franky. Ty jsi dostal teď dobrotu a teď nevíš, co chceš dřív? Pozor! To je pašák. Ano. To je hodný pes. Už začíná. Tak ještě naposled, jo? Pašák, no. Počkej, než vyšlej ho. Pust. To je pašák. Odměnu. Sedni. Zůstaň.